Ahoj přátelé, kamarádi, absolventi mých kurzů. Na jednom z posledních seminářů s chozením po žavých uhlících mě napadlo, že bych s vámi byl rád víc v kontaktu, a když jsem přemýšlel, jak to udělat, tak jsem si řekl, že bych mohl pravidelně opakovat to, co znáte z mých kurzů. Každý z nich zahajuji takovým povídáním, které je inspirované kartou, kterou vytáhnu z balíčku tarotových karet, a na základě toho se nechám inspirovat k nějakému povídání. A tak jsem se rozhodl, že něco takového budu dělat pravidelně a využiju ty nové technologie, abychom vlastně takto mohli být více v kontaktu. Uvidím, jak se mi to bude dařit. Je to docela dobrodružství, protože chci ty videa točit na jeden záběr, bez jakéhokoliv střihu, aby to bylo autentické, abyste měli pocit, že s vámi sedím někde v týpí nebo na hájence u ohně a že to, co říkám, je skutečně inspirované, že to není předem vykalkulované. Takže bych rád byl s vámi takto v kontaktu, video prostě budu točit pořád na jeden záběr a jenom doplním nějaké titulky a ostřihnu začátek a konec. Budu moc rád, když mi napíšete, jestli vás to baví nebo třeba nebaví, třeba řeknete, už to nech, už to je o ničem, ale i to je dobrá reakce a já se z toho poučím a bude mi potěšením být s vámi takhle v kontaktu. Využil jsem toho, že jsem momentálně chvíli na cestách a tak vlastně tohleto video točím jenom na kameru, kterou mám v notebooku, a takže ta kvalita není úplně ideální, točím na hotelovém pokoji, ale snad to bude v pořádku a důležitý bude ten obsah než forma. Tak se do toho pustíme. Zamíchám karty. Tak, a vy už vidíte, co já ještě nevidím. Tak já pak to dneska bude. Tak, abyste je viděli. Tak, teda otočím. No výborně, zajímavá kartička. Ta karta se jmenuje Zkaženost a je sedmička poháru. Tak si napřed najdeme, co o té kartě říká Gerd Ziegler ve výborné knize, kterou, jak vidíte, velmi často používám, už ní tak trošku padají listy. Takže sedmička poháru. Tak, jak už jsem říkal, ta karta se jmenuje Zkaženost a klíčová slova této karty jsou Venuše je ve štíru, přílišná aktivita, rozmrzelost, nasycenost, znechucení. A pan Ziegler k této kartě říká to, co ještě před chvílí bylo zdrojem rozkoše a životní radosti, ztratilo nyní svou přitažlivost. Květy jsou zvadlé a jejich vůně zatuchlá. City opět ztratily rovnováhu a ukazuje se, že dosud nebylo překonáno nějaké hluboké zklamání. Snažili jste se zakrýt staré rány, avšak pokusy odvést pozornost jinam nepomohly. Po každém pokusu o útěk, po každém ohlušení, vyvstává karikatura starého problému před našimi očima ještě zřetelněji a zabarvuje prožívanou situaci ještě chmurněji. Ztráta energie následuje vždy, když jednáme, nebo jsme nuceni jednat tak, že to neodpovídá, nebo už neodpovídá nám samým. Každý musí sám pro sebe zjistit, zda je třeba se ohradit vůči nějakým lidem nebo vnějším situacím, nebo zda je tendence k žádostivosti skrytá v něm samém. Žádostivost je tak rozšířená a tak rozmanitá, že jsme si na její nejrůznější formy nepozorovaně zvykli a považujeme je za normální součást našeho života. Všechny však mají jedno společné – strach z nedostatku, který je v nás hluboko zakořeněn a udržuje nás v zajetí a závislosti, čímž nás trvale okrádá o naši životní energii.
Odkaz této karty zní, je na čase otevřít oči a pohlédnout možná bolestivé skutečnosti do očí. Osvobodí tě pouze vnímání a poznání tvé vlastní vnitřní skutečnosti. Každý nový pokus se tomu vyhnout jen posiluje stávající stagnaci tvých emocionálních energií. Otázka. Existuje nějaké zklamání, které se ti dosud nepodařilo překonat? Odehrálo se v minulosti něco, co bylo až příliš krásné? Máš tendenci přepínat své síly? No a je tady doporučení. Vytáhni si další kartu s otázkou, jak svůj současný stav můžeš změnit. A afirmace této karty zní, poznávám a přijímám své stíny a oni nade mnou ztrácejí moc. Tohle je docela zajímavý téma. Já mám slunce ve štíru a štíry je takové hodně temné znamení. Astrologická teorie říká, že štír zná věci, na které se ostatní znamení jen bojí pohlédnout. A štíry vlastně jeho kartou, symbolonu je Lucifer. A Lucifer bývá často spojený s nějakým hříchem, ale vlastně, když se podíváme na latinský překlad toho slova Lucifer, tak Lucifer je světlonož, ten, který přináší světlo. A štíři a všechno, co s nimi souvisí, přinášejí do našeho života světlo do oblastí, kde máme tmu, kam se nechceme podívat. A to přinesení světla do těchto temných oblastí bývá často bolestivé, protože to jsou místa, kam se bojíme pohlédnout. Máme strach z toho, co se stane, když se nejen naše okolí, ale hlavně my sami dozvíme, jaké ty naše temné stránky jsou. A jedna z těch možná temných stránek je žádostivost, o které tato karta hodně hovoří. My často toužíme, nebo většinou toužíme po tom, co se nám zdá nedostupné, nebo po tom, čeho jsme měli hodně a ztratili jsme to. A to může být cokoliv, to může být vztah, zdraví, peníze a možná ještě spousta dalších věcí. Ale čím více zaměřujeme na to, co nám chybí, tak tím více nám toho nedostává, protože i kvantová teorie říká, že se stane to, na co zaměřujeme pozornost, to, čemu věnujeme pozornost, to, kde očekáváme, že se stane něco špatného, tak to se skutečně stane. Jedna z mých oblíbených věd, kterou znáte z mých seminářů, je, že Pán Bůh nás trestá tím, že nám plní naše přání, a tak je důležité si uvědomit, na co zaměřujeme pozornost. Jestli na tu temnotu, anebo na světlo, které nám přinese světlo do té temnoty. Protože ono je to vlastně velmi jednoduché. Tam, kam posvítím, tam je světlo, tam není tma. A ještě možná bych se vrátil k té otázce, která tady je. Existuje nějaké zklamání, které se ti dosud nepodařilo překonat? Odehrálo se v minulosti něco, co bylo až příliš krásné? Máš tendenci přepínat své síly? A my se často vracíme k tomu, co se nám třeba nepovedlo v životě, nebo partnerovi, který nás opustil. A jak říká klasik, dobře už bylo. A zase musím v této souvislosti citovat mou tetu, která říká, když se jí zeptáte, co je nového, tak říká, zaplať pambu nic. A to je přesně to, o čem tahle ta karta mluví. Prostě zaměřuje pozornost na to, že to nejlepší vlastně už prožila, že teď vlastně může čekat jenom to horší. A ono to samozřejmě přichází. Tak možná takové krátké zamyšlení o tom, co je zkaženost a co nám může přinášet do života.
A bylo tady doporučení, vytáhni si další kartu s otázkou, jak svůj stav můžeš změnit, tak to zkusíme, uvidíme, co nám karty řeknou. Tak, já se vymíchám. Tak, třeba tohle, vy už vidíte, co to je. Já ještě ne. Tarot je úžasný. Devítka disku, je to karta zisk, ještě jednou vám takhle ukážu. Tak si k něco přečteme a uvidíme, co nám to řekne. Já se nemusím pořád koukat, je krásná. Devítka disku. Tak, disky tady nemůžu najít. Tak už, tam je osmička, devítka. Klíčová slova. Venuše v paně. Nárůst, zisk, spojení lásky, moudrosti a tvořivosti. Čím víc dávám, tím víc dostávám. A já možná už ani nebudu dál číst, prostě ano, to je přesně ono. A čím víc dávám, tím víc dostávám. A je zapotřebí napřed dát a potom si nechat vracet. Někdy, a myslím, že to je i můj problém, se může stát, že víc dáváme, než si necháme vrátit. A to jenom proto, že si nejsme vědomi kvality toho, co dáváme, čili vlastně kvality sebe sama. A tak na to si dávejte pozor, aby dávání a přijímání bylo v rovnováze. Aby nevznikal na žádné z těch dvou stran deficit a tohle si v životě hlídejte. Krásný den vám přeju a zase někdy brzo. Naschledanou.